Anna Sisková porazila společně s Američankou Jessie Eniovou v semifinále 4 ITS Cupu v Olomouci český pár. Daria Vidmanová, Denisa Hindová po setech 6-0 a 6-2. Ano, gratuluji k vítězství a k postupu do finále. Jaké jsou to pocity po tomto vítězství, krátce po tom, co jste ho dosáhli? Děkuji moc za gratulace a pocit je úžasný, protože na 60 jsem nikdy ve finále nebyla. A ještě je to doma, máme tady podporu, takže si myslím, že to je super pocit. A myslím, že zatím odvádíme jako super výsledky a výkony se spoluhráčkou, takže já jsem spokojená a myslím, že ona taky. Premiéra ve vašem podání na 60, to musí být nová premiéra, když je to ještě k tomu doma, o tom se vám snad ani nikdy nemohlo snít? Tak tím, že to je doma, to je opravdu super pocit, ale radši bych byla v singlu samozřejmě, v semifinále, ve finále, ale i za debla jsem ráda, každopádně, jak říkám, odvádíme podle mě super výsledky a výkony, takže já jsem za to ráda. Čím to, že to vítězství je tak přesvědčivé, protože soupeřkám jste povolili pouhé dva gemy? Já si myslím, že my se dobře doplňujeme. Spoluhráčka je výborně na síti, ona tam neskazí pomalu žádnou volej, je tam připravená, je všude možně, vychytá všechno možné. Já zase podle mě pomáhám vzadu a vyhráváme důležitý momenty. Bylo tam vlastně v prvním setu pár no ad, hned za začátku prvních, nevím, čtyřech gemech myslím, takže první, nějaký dva gemy tam byly no ad, přes no adšly a ty jsme vyhráli a utekli jsme na 4-0. A pak, já nevím, no podle mě se doplňujeme a tím to pak z toho to i pak plyne. Dobře komunikujeme, já si myslím, že to k tomu patří. Slovy Františka Venclovského, já jsem tak šťastné. Jak moc klíčové pro průběh celého zápasu byly začátky obou setů, protože vy jste tam vždycky v prvním gemu dokázali prolomit podání soupeřek. To je pravda. Já si to teda upřímně moc neuvědomuji při tom zápase. Já bych chtěla jako vyhrát každý game, každý míč. Takže až takhle dopodrobně si to neuvědomuji, ale myslím si, že to je hodně důležité, i když v tom ženském tenise a ještě na antuce ty servisy přece jenom si myslím, že nejsou zase tak extrémně důležité, jak v mužském tenise, to se na tom se zase shodneme všichni, ale ty první gamy, vždycky začátky prvních setů, nebo těch obou setů bych takhle řekla, ty jsou podle mě důležité, ty začátky. No. Pod okama vidím, že máte, pod očima vidím, že máte kapičky. To jsou slzy štěstí, anebo spíše pramínky potu? Ne, já bych řekla, že to ještě převládá z toho zápasu, že to jsou ještě poty, zase až tak daleko, jako jsem nedošla. Jak velká pomoc je pro vaši souhru, pro souhru vašeho páru v podstatě dovednostní výbava, ty skvělé smeče Jessie Eniové, například na konci čtvrtého gemu, tam předvedla až neuvěřitelnou smeč z velké výšky, díky které jste ten čtvrtý gem dokázali vyhrát? No, já si myslím, že u ní je hodně podstatný, že ona si věří za každou cenu, za každé, já nevím, v každém zápase, za každého stavu si věří a i když zkazí, tak ji to nějak nerozhodí, takže ona, ta smeč, jak říkáte, ta byla teda úžasná. To já si myslím, že tohle je strašně důležité, že nějak se nerozhádáme, což se občas stává, nějak nejsme na sebe naštvaní, že furt spolu komunikujeme a furt máme takovou dobrou atmosféru mezi sebou a podporujeme se a doplňujeme se navzájem. Myslím, že tohle jako je hodně důležité. Na kurtu občas profukovalo, byť slovy Jary Cimrmana to nebyl žádný výchr z hor, nicméně jak velké vám to třeba dělalo problémy, nebo jak náročné bylo pro vás se s tím vypořádat? Já si myslím, že jsme všichni zvyklí na větší vítry, ale nevšimla jsem si toho, no potom jeden return se tam zareternovala rámem, tak pak mi došlo, že mi to trošku jako sfouklo, ale podle mě nic extra to nebylo. Ve finále 4 tady v Olomouci vás čeká jihoamerický pár, čilsko-brazilský Gatikaová Pereirová. Jak vy osobně tyto soupeřky znáte a co od nich případně čekáte? Já jsem teda upřímně s nima nikdy nehrála, moje spoluhráčka s nima hrála, jak singla, tak debla, myslím, říkala. A viděla jsem vlastně včerejší debl jejich, tak já si myslím, že šanci určitě máme, to máme podle mě s každým, ale já to tak vidím, že oni jsou spíš takový hitařky ze zadu, ze základní čáry. Takže asi bude to o nás zase, jak my budeme hrát, jak se budeme doplňovat, jak nám to půjde a já si myslím, že to bude dobrý zápas. Myslíte, že by mohla vést cesta třeba i přes nějaké psychické šachy, protože jeho Američanky bývají dost temperamentní, takže třeba psychicky je rozhodit? To nevím, to myslím, že ani já, ani spoluhráčka zase takový nejsme, že bychom dělali nějaký naschvály nebo naschvály rozhazovali, pálili po něch míče, jak jsem občas viděla. Ale já si myslím, že tady zas možná jsou temperamentní, ale zase tady ty holky z těchto států jsou bojovní a bojují do posledního míče a každý míč chcou vybojovat, takže já si myslím, že zase až tak psychicky to nepůjde.